Ahoj všichni, dneska vás vítám u 5. pokecu s Anou o Aně a pokusila jsem se to udělat opravdu hodně krátký, aby vás to video neunudilo k smrti hned v začátku a dneska se budu s váma bavit o tom, jakým způsobem si uvědomit, proč vlastně chtít přibrat a z jakého důvodu chtít přibrat, vlastně co by vás k tomu mělo vést a proč to vůbec dělat, proč nezůstat na té váze, na který jste a proč vlastně opouštět anorexii. Když jsem byla nemocná, tak jsem chodila k hodně doktorům, k hodně léčitelům, k hodně psychologům, psychiatrům a musím říct, že teda opravdu nejvíc mi pomohl jeden z doktorů, který je ve Františkových Lázních, zmiňovala jsem ho už v předchozích videích. A ten doktor mi tenkrát řekl krásnou věc, protože věděl, že jsem perfekcionistka a že jsem člověk, který opravdu vnímá krásu svého těla a krásu své osobnosti hodně zkresleně. Tak mi řekl, ať si vyhledám ve svém okolí místo, kde jsou lidi, kteří jsou nějakým způsobem postižený a nebo poznamenaný autonehodou nebo nějakou nemocí a ať si tam zavolám a jdu tam dělat dobrovolníka. Já jsem tenkrát na něj koukala úplně jak z jara, říkala jsem si, co to má znamenat a on řekl jednu krásnou věc a to tu, že když budu mezi těma lidma trávit čas, že si uvědomím, jak na tom vlastně nejsem tak špatně, jak si myslím. A že jsou lidi, kteří mají daleko horší osud než já a že jsou lidi, kteří vypadají daleko hůř než já. Mají daleko větší problémy životní a jejich životní funkce jsou na tom opravdu mizerně a ty lidi stejně jsou odhodláni k tomu žít. A byla jsem zoufalá a říkala jsem si, že existují jenom dvě strany. Buď budu takhle hubená, jak jsem, anebo jakmile začnu jíst, tak se ze mě stane tlustá koule. A neustále jsem řešila sama sebe a ty myšlenky se točily kolem mě, jídla, cvičení. A byl to takový ten anorektický koloběh, protože ta anorexie vám prakticky nedovolí myslet na něco jiného. A já vám dávám stejnou radu, jako mi dal tenkrát doktor. Zkuste se podívat na internetu ve vašem okolí a najít nějaké místo, nějakou nemocnici anebo nějaký hospic a podobně, kde jsou lidi, kteří třeba nemají půlku obličeje, kde jsou lidi s popáleninama po celém těle, kde jsou lidi, kteří mají vývod střev z těla ven, kde jsou lidi, kteří přišli o nohu, o ruku, lidi, kteří prostě na tom jsou opravdu daleko, daleko hůř než na tom jste vy a s takovýma lidma musíte strávit čas. S takovýma lidma si musíte promluvit a s takovýma lidma je potřeba opravdu být, protože potom teprve pochopíte vlastně banalitu vaší situace. Vám se možná teďko ta situace vaše zdá ta nejhorší na světě, ale to je největší problém u anorexie. Uvědomit si podstatu sebe sama, začít se přijímat takový, jaký jste se a přestat se sebe litovat. Je možný, že mi teď namítnete, že nikdo ve vašem okolí takový není a že nic takového neznáte a já nevím, kde si, co si najdete si prostě miliony výmluv. Pokud se z anorexie upřímně chcete dostat, jenom nevíte, jakým způsobem, já vám opravdu doporučuji tohle. A nebo se podívat na filmy, zkusit si najít na internetu, je tam toho teďko mraky, prostě o surfařce, která tenkrát přišla o ruku a přesto dál závodila. A takových příběhů je mraky. Dívejte se na ty filmy, inspirujte se těma lidma a obdivujte jejich statečnost. A ne tím jako, on je statečný a já jsem tak slabý. Ne, vemte si z nich příklad. Vemte si příklad z těch lidí a začněte žít, začněte ten život opravdu vnímat a prožívat naplno, protože to je naším posláním. Když už nám rodiče a když už nám celkově příroda nebo Bůh nebo v co věříte, zkrátka, když už nám něco ten život dalo, tak ten život žijme. Protože jsou lidi, kteří by tolik chtěli žít a kvůli rakovině nebo jiným nemocem tu šanci nemají. Tenhle díl byl takovej trošku jakoby drsnější, že na vás nejsem tak milá a příjemná jako v ostatních dílech, ale myslím si, že občas je trošku potřeba podívat se pravdě do očí a nalejt si čistého vína. Určitě mi dejte do komentáře svůj názor a samozřejmě nejenom u tohohle videa, ale u každého videa, na který se koukáte, tak mi napište svůj názor, jestli se vám video líbilo, co byste na videu změnili, jestli vám vyhovuje dílka, to jak povídám a můžeme to nějakým způsobem dát dohromady, protože pro mě je vaše zpětná vazba to nejdůležitější, co vůbec můžu mít, protože ty videa točím pro vás, aby vám pomohly, aby vás posunuli dál a aby vás motivovali. Takže se mějte krásně a brzo u dalšího videa, tentokrát u teoretické části zase. Ahoj!